Ahoj, já jsem Jirka a teď vám ukážu, jak správně nosit a používat designovou helmu Crust. Helma se skládá ze 3 částí. Jsou to krusta, čepice a popruh. A teď si tu helmu složíme. Na přední část krusty, což je ta, která je nižší, přijde přední část čepice, což je ta, kde je kšilt. Čepici připevníme ke krustě suchým zipem, a to vepředu i vzadu. Popruh, který na helmu připevníme na cvočky po obvodu. Jeden, 2, 3 a 4. Urovnáme. A nasadíme. Když máme helmu na hlavě, neměli bychom ji mít ani takto, ani takto, ale ideální pozice je na 2 prsty nad obočí. Takto. Poté dotáhneme řemínkem, po případě vnitřním stahovacím systémem, který je vzadu. Helma by měla sedět pohodlně a zároveň pevně. Nyní už víte, jak správně skládat a nosit designovou helmu Crust. Děkujeme za pozornost. Více informací na www.crust.cz.